Joši, dneska to bude bomba. Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Jak se jmenuješ? Adam Gamer. Teba poznám, ty jsi mi pivo zaplatil na stanici. Co budeš předvádět? Všechno je alright. Tvá píč***, koho to zajímá? Tak nám zaspívejte. Co to kurva je? Moje city, můj side. Pokračujte! Jen sám sobě lžeš, když mi závidíš ten cash. Tak tomu říkám kuráž! Díky, děkujeme za upřímnost a teď vypadně, ty kurvo posraná!